Valednorda u druhého dílu od hry Life is kurva Feudal. Jo, Life is Feudal. Ti, co se totiž přepisují server na Life is Norda, mi to vždycky zblbne, vole. Takže minulý díl jsme si ukázali, co a jak. My kvůli tomu, že jsme neviděli, jak nastavit noc, teda den, tak noc tady má kolem 30-40 minut a my jsme prostě museli v tu dobu něco dělat, aby to vlastně uteklo online na tom serveru. Takže jsme něco museli dělat za kamerou, už jsme přišli na to, jak ten den dávat, takže za kamerou by se už nemělo nic dělat, ale bude strašně moc materiálu, protože to strašně moc kurva trvá. No, dnešním úkolem je zajistit potravu pro naše osadnictvo, což zajistí Blade. Juhu. A ten si půjde teďka vyrobit prak do naší miniaturní, no, osady se nedá nic říkat, to je spíš tyhle tábor. Sídliště. Do našeho tábora si půjde udělat prak a potom vyrazí na lov sobu. No, já jsem něco málo tady vyrobit. Takže prak se dělá z klacku, samozřejmě jako vždycky, nástroj, slik. Primitivní nástroj. A hromadu fibru. Tak, to se kraftí. Já bych se šel podívat kolem vody nebo na pláně, tam by ten sob měl být 100%. Jo, určitě. Jinak jsou tady dvě zvířata, a to je vlk a sob, a vlk se vždycky spavne za prdeli soba. Chce sežrat. Což je krásné, aromatické. No, takže když vidíš soba, tak má za prdelou vlka, vole. Třeba má ten sob vlka. Taková ochránka, vole. No, myslel jsem to jinak, ale dobrý. Tak, teďka potřebujeme ámu do sligu. Já se musím znova. No je, tohle, nepotřebuješ plyn. A já budu v táboře, já budu rozšiřovat tábor mezi tím, co Blade bude lovit. Protože tady musí fungovat dělba práce, jinak prostě by Blade umřel, kdyby měl dělat všechno sám. No to jo, teda. Hlavně to trvá, strašně to trvá. Já jsem teďka třeba hodinu za kamerou jenom jsem zarovnával baráček na 4x4 kostky a zarovnával jsem to hodinu. To je fakt jako úžasný, vole. Už mě z toho bolí, vole, pravá honící ruka, vole. No, já se těším na toho jelena, na toho losa. Že posledně jsem ho hantil a s tím sligem jsem mu musel dát... Můžu bude dát strašně komicky, když ho táš. Jo, to jo. Musel jsem ho šatnout tak 50krát, aby už konečně pošel a po 50. šutu brněl ten bálus. Si zastřílíš. Kolik je? 10 hodin, vole, ty pičo, natočíme ten spát, vole. 100 šutrů? Výborně. Ty dáme do zvuky ruky. Já jdu postavit. A ty se vydej asi k jezírku. To bude asi tak nejlepší. A já půjdu zkuchtit stromeček za baráček. Je to rychlejší, pohyblivější. No, stejně jsem nějaký připosraný. Co děje? Proč? 61 ze 130. Máš tam na té své plošině nějaký pytlík, který bych názor bardel? Mám tam pytlík, teď jsem mu tady právě, že kvůli tomu dával ten pytlík. Jelikož trvá, než si uděláte jakoby i nějakou, jak tomu mám říct, prostě box. Freeze, okay, mám freeze. To... Mám giga freeze. Super. Takže já běžím na tu tvoji plošinku. Mím docela dobrou várku kleje. Už natáčíš? Jo. Slušná dávka kleje. Jo. Já barák nemůžu dělat. Zatím, teda tvrdně musím dělat tvoji troubu, vole. Tak ti jdu postavit tvoji pec. Wow. Že budu postavit tvoji trouba. Klej. To ty do co? Mě, když já ne do tebe. Mě more železo, pičo, drž hubu a hrej. Železo ještě nemáme. Hej, proč tady levituje ta kláda? No protože jde, ty jo, debil. Já to mám říct, vole. Hej, takhle čapnu. Mám pič. Švinu snídej na hromádku.
Je to na hromádku a mazej na toho soba, do večera dotáhneš, ty hajzle, vole. Jožmarja, ty nám se dej poflakovat, bez toho bys dal nažrat kmenu, vole. Jo, nám se v podstatě bude ještě kmenem, nesmešně nic. Jdám kmenem stromu po hlavě, jestli chceš. My jsme kmenu, vole. Možná tak tlupa, opičáku. Ne, opičáci ne, ale jsme kmen. Co bych si měl nechat lopatovat, si? Jo, něco. Máš tam nějaký fibry? Okay. Sekrečku si ale vezmu, kdybych potkal vlka. Okay. Tak, zkusíme, jaký to se používá. Ne, to je ta druhá ruka, druhá noha, pravá noha. Tak. Co tam děláš, vole? Snažím se tě zastřelit, co jsi ještě nepochopil? No to ty házíš, vole. Sakra. Už to vidím, už to po mně proletělo. To vypadá dost debilně takhle na dálku. Ty vole, to bys vystřelil tak rychle. Bože, strašný. Vypadni na toho losa, vole. Hej, to mi ulovím nejdřív, počkej. Na dálku je to tak strašně nechutně nepřesný teďko. Jel dne. Já se nechci zdávat, to musím na Twitch ten kůj. Sprint, yes. Že se vám dají všechny itemy do batohu. A můžete zdehnout z boje nebo všeho ostatního a neber to moc energie, ale je to ultimate sprint. A jedinou nevýhodou toho je, že nemůžete používat po dobu toho sprintu vůbec žádný předmět. Můžete jenom běžet. Hej, co ty sobráku, kam se loudáš? A našel jsem ho, dokonce i s tím zvlkem. To to si užiješ další vpád, vole. Ty vole, no, mám z toho radost. Jo. No, nemusel jsem to build, byl hned po jabloni, ale do prdele, co s tím vlkem podělaným. A když začneš střílet toho osoba z dálky, tak vole, aj ten vlk tě napadne? No nevím. Ale když budu chtít vzít to maso, tak co budu dělat s tím vlkem? Tak vole, ten sob snad nemá 10 HPček, vole, a snad se hýbe, ne? Vyplašíš a otáhneš si ho pryč, vole? No, ale to by ho musel někdo vyplašit někdo od nás. No tím, že do něho střelíš, ho vyplašíš, ne? O, do prdele. Díkej, pětku. Asi ne. Fuck. Asi jsem se splet. Už vím, co potřebuju, vole. Potřebuji teď debil těžit, vole. Já zkusím zahnat normálně to soba k nám na barák. A mám freeze. Já mám dobrý to. Já zkusím toho soba fakt zahnat normálně k nám na barák. Já jsem zapomněl, proč nemůžu stavit jiné věci, a protože nemám skill a musím jít kopat. Já jdu kopat tu tvou debilní, vole, ten tvůj debilní kopec, co jsi tam nechal, vole. Bo. Kamení. Třebuji tvůj šutr. Díky, je to velká. Já dobrý vlk si tam fapí něco, že já tady zaženu. Soba. Heď, vyplásu pořiti. Budu dal jabko. You can have done anything with this joke. Dobrý, fajn. Vlk tam zůstal. A já mám jelena. Ta osoba. Můžu ženu k nám. Jej, nezaprcávej se. Jo. Hele, nechceš udělat do hrádku, že bys mi ho tam zavřeli? Nechci udělat do hrádku, ale zapomeň na hrádku. Ne, neunikáš. Já jsem zle urychlený.
pičo, co to je dlouho lovíš, jako už mi to smysl zda jak hodina, vole, že lovíš. Je to možný. No to zapomeň, máš to mít do 20 minut, vole. Však je to těžký, jo, tady nahnat někam tak inteligentně a potom ho zabít. Ty vole, víš, že já ho tady, vole, tady zabiju na místě, tak já to všechno maso, co je na něm, budu muset táhnout jak idiot až k naší základně a to bude půl hodina, než se tam dotáhnu jak smrad. To už je to druhá věc, co stříhneš a dotáhneš to tam za půl hodiny. Tak to je fajn. Tady radši toho soba budu honit po celý pláni a normálně ho doženu kam. A ty mi ho tam pomůžeš umlátit lopatou. A jenom ti ti náhodou. Ach jo, ten crafting je fakt složitý někdy, vole. Jo, to máme to nastavený trošičku hardcore. Třeba abyste mohli stavět víc věcí, tak potřebujete natěžit kamení a s krumpáčem kliknete na krumpáč a kamení přeměníte na lepší zpracovaný kámen a to vám dává zpět, abyste mohli stavět lepší věci. Takový strašný bullshit. Tam jdeš, už ne, do lesa, utíkej. Ach, fajn. Přesně směr, kam potřebuju. Tam ne, otece, ne, úplně o 180 stupňů, ty ňupé. Sere na tebe, vole. Tam taky ne. Už začal usínat, vole, co to je? Co to je? Já nechci spát. Tak. Díkej, jenom díkej. Hej, dívej, co vedu. Jsi tam na tom? Ty ho sem vedeš? Jo, však už jsem tam, dole. Vol, já jsem nahoře, vole. Tak pojď sem, mám tady soba. Jsem se růst, vole. Jsem přímo na naší, základně. Já to vidím z dálky, vole. Já ho tady jdu konečně. Já jsem kurva dotáhl, vole. Jo, ať běžel jsem mu za prdelo, on se vyděsil a jako, že běžel. Už tam běžím, vole. To to zastřel, vole. No ještě chci vyrob slink a konečně ho můžeš ustřílet se mnou. No dobrý, jo, musím zpracovat kamení, abych mohl udělat další věc. Však máš tam, nebo ty jsi ty slink, ty jsi ty fibry použil? Tam dá do pitlíku. Já jsem šel pro šuty. Ahoj. Chudák sob, vole. Jsi dostal takový headshot. Budeš zavržen na zatýrání zvířat, vole. Sakra. A já potřebuji jídlo. Když mám jabka, že? Schválně si zdrefí Benornu. Co říká? Máš problém, vole. Schválně, jestli tě trefím. Snaž se na těch 10 000 km. Letěl to vůbec k tobě? Určitě ne. Natáhneme k brokovnicu. No, ani nedoletí. Už to hodil? Jo, už tak stokrát, vole. Vyletěl k tobě. Doletěl to sem, vole, přistalo mi to pod nohama. Ona. No, teď jsem to hodil. Obno hoří, vole. Tak, zabij ho, ukážím, kolik máme masa. Máš. Aby ho nejradši ochočil, ono to je jako ten, ta možnost, ale to je až možnost. Pozdější farmingu a tak.
To tomu než se propracujem. Zabiju rychle, nebudu se dívat, jak tam půl. Půl hodiny ho budu kamerovat, no tak jako nemůžu za to. Vole, tě zavřou za tyrání zvířat, vole, imaginárních. A jako čím ho mám zabít, lopatou, tak budu hodit po celý pláni. Myslím tě, Gogo přejel, vole, jelena, vole, v GTAčku, vole, nebo tam sadisticky týral, vole, a založili mu stránku, že zabiják imaginárních jelenů, vole. Chcel jsem jich i těm kreténům, vole. No, ale myslím, že ty jsi na tom hůř, kam jmenuješ losa, vole. Záměrně. Sranej muslim, vole. Ej, ale tak já to dělám kvůli potravě, vole, já to nedělám kvůli zábavě. Já se na něho dívám, já se mu na něho dívám z dálky, vole, ten chudák tam má, vole, tolik věcí na sobě. Já ti jdu snad pomoct, protože, vole. A ty lehle, já ho nemůžu trefit, toto. Ne, ty ho odženeš. Dostaneš šutrem, jestli ho odženeš. Ty vole, teď dostal takovou hroudu. Pičo, to je sadistický. To je strašně sadistický. Jeden ho kamenuje a druhý ho mlátí lopatou. Já mám sekeru, vole. Vole, kolik máš životů, to je mamut, vole. Já ti už ho teď nějakou chvíli mlátím. Tak tuhle hru bych dal rozhodně do 18+, vole. Ty vole, ty ti balem dal headshot. Ne, ještě ne. Zachni už. Tahle hra musí být fakt 15+, protože takhle sadisticky umlátit soba, vole. To nejde, vole, nejde jít, vole, pod 15 let tohle, vole, to je pičo. I z něho cáka tak, nevím, to je strašný. Já dám snad, jo, já dám snad jo, cenzuru, je to dole. Vlastně zdechal, vole. Tam dej ten mé černý pásek. Po půl hodině. Mám je normálně, já jsem pro print. Já ho chci odníst, vole. Ne. Ne, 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 můj, nechaj, na mě. Peaceful animal, jo. Já nevím, že ho ukradne. Tak, chci vědět, co je vždycky, jo? Co? No dělej, dej si ho na záda, bo. Ještě buk to. Dělej, od dnes ho musíme rozpitvat a ukončíme to už. Jo, ale on, on bude na tom místě pěkně dlouho, to tam nějak bukne vždycky. Takhle tady někde, dej dolů, tady k dřevu mu dej, ho nepotřebujeme. Bože, to je tak dlouho, zlouho. Půl hodinovýka. Ej, normálně fakt tam je normálně ten proužek. Ty jsi ho po cestě stihl vyplnit, vole, že je takový, vole, realistický, vole. Je takový tvrdý, co? Týká ho, ještě jednou umřu. A dobrý. To je komický toto. Tak. Oh. Teďka si uděláme knife. Piču, my jsme vole, fakt vole, pračlověci jsme zatím, vole. Jo. To vypadá fakt vole strašně. No počkej, co z něho zbyde, to vypadá ještě hůř. To vypadá jak mutant, nemá jak vetřelec. Vidíš, mám knife, tady ne. Tak, teďka mám nožík. A teďka jenom, abych, jo, tak naporcujem. Skin. Takže opět vám. Už opět vám, ty máš knife, jo? A jo, je, jak bys říkal, ten knife úplně zasku. Nepíchej do zad, ale nebože už je mrtvý, bylo se na to dívat dětí, vole. Takový pičo sadista, vole. Já mu budu zase skákat po hlavě, vole. On si to vypadí mě, že jsem napichoval ty parovky. Juuu. Bože, to je půl hodinový. A i když originálně jako bych zajískinoval celý dny, no tak jako. Ani za
Já teďka vytvořím mutanta. Co je to? O, takový prase mega, to je fakt mega prase. Ehnus. A máme spoustu masa. Hurá, hurá. A co svědčí, že máme hodně masa, že můžeme opíkat a neumřeme hlady. A já mám jenom 13 jídla. Takže já si musím vzít rychle pilu. A já potřebuju... Já jdu nařezat dřevo. Kámen. Jestli si dobře pamatuju. Potřebuju lopatu. Na co? Z kamene vyrobím... Z kamene a dřeva vyrobím takový hrnec. Podivný hrnec, ale je to hrnec. Teď to už ne, asi to už normálně zavřel, vole. A s hrncem můžu vyvařovat a budu vařit. Hej, ty jsi mi ukradl lopatu! Nemám lopatu! Jo, no. No já můžu... pořád nemůžu pilovat, proč nemůžu zatím pilovat, vole? A, tady je lopata. Hej. Jsem nasekal už dost, vole. Ej, dám tam no, dva... Nic, vole, rozloučíme se, dělej. Už máš tam 20 jablek jsem tam dal, 20 jablek. Dík, tak já se nažeru ještě. Připrav, vole, dobrou akustické osvětlení, dobré akustické osvětlení, jo. To, to udělám jak akustické osvětlení. To je jako, že budeš... To vypadlo dobře. Světelně prdě, nebo já nevím, co prdě. A třeba tady, máme jablíčko. Třeba u toho jako, mutanta. Ty pičo, to má 60, ti dává, o, tak to chceš. Je, tak, maso. U toho rozbitýho, tak to nejde. Prasomuta. To prasomuta. Tak. Počkej, musí to být víc dramatický, vole. To se nedá přesunout, tabulka? Ne, já jsem dal sprinty, vole. No takže, dívej se. Takže lidi, my končíme, já to musím sestřídat, protože tohle bude být určitě více jak 20-25 minut. Protože tomu debilovi trvá, než uloví blbýho soba. Jak vidíte, a máme ho! Prase, máme pěkně před sobou, takže my jsme se postavili o jídlo. V dalším díle nás čeká rozřezávání dřeva, protože nemáme skilly na to, aby jsme dělali třeba prkna a další taky ty chujovinky. Takže zjistíme co a jak a začneme stavět domeček a okolo tady tyhle pece, co jsme si tam postavili. To jsi postavil. Okolo všechno ostatního, co jsem postavil, vidíš. Tady budeme rozpíkat irony, co to je, krupry nebo ne, ty pičovinky. Kupr, ne? Kupr to je, ne? Kupr, vole. Kupr. Tak, my se učíme po bladeovým těžkým lovu a mojím zarovnáváním, takže serus. Čau. Píčovina, tyhle. Bungee! A to vypadá fakt, jak kdybys měl BMX-ko v rukách, jen tam není, vole.